Tak, já vás zdravím, moji milí sledující. Dneska vás vezmu na 19. roční zakopání Pinska. Zatím teda vyrazíme. Tady přede mnou je Pavlí s Martinou, za mnou Batížek. A teďkom ponovu, vzhledem tomu, že už se opravdu navědeme na tu benzínku, tak budeme ve Strakonicích na Sirkus place, což je taková novinka. A bude tam občerstvení od 11 do 3, potom se přejíždí na vlastní obřad zakopání toho našeho fichtla a potom domů. Jak vidíte, počasí úplně není v topu, ale mohlo by být klidně hůř, mohlo by vypadat třeba schov na scháčkama. Čau. Takže přátelé, Motobobři 2024, zakopání Pinska a Golem už je tady taky. Nejedu na výšku, dobře, tak nejedu na výšku. Rozbij si hubu, jen blbky, vole. Nazdar, pane, čau. Jo. Ale pojedete to s náma vykopat do Katovic? Jo, ale já pojedu dřív kvůli kamerám. Takže to hoď taky tam a hoď si to teda někam dopředu. Jo. Že tam dáváme ty, co nejedou jako do kolony. Super, dík. So
tak už ho vedou, starýho fixla, dají ho do hrobu, silnice stýchla. Tak už ho vezou, poslední výlet, bobřit se budou u toho kvílet. Carára čury mury fuk, tak zpívá každý správnej kuk. Carára čury mury fuk, tak zpívám já, mrtvola. Do hrobu dejte mu dva velký rumy, aby mu do jara neschyly gumy. Dejte mu nasát zelený deci, půl litru ferneta a žádný keci. Carára čury mury fuk, tak zpívá každý správný kuk. Carára čury mury fuk, tak zpívám já, mrtvola. Víš, ho tam dávali na poslečky nulu, to aby na jaře za dobře chytnul. Už se žij v díře, studený hlíně, zase se potkáme po dlouhý zimě. Carára čury mury fuk, tak zpívá každý správný kuk. Carára čury mury fuk, tak zpívám já, mrtvola. Carára čury mury fuk, tak zpívá každý správný kuk. Carára čury mury fuk, tak zpívám já, mrtvola. No. U silnice seděla a do nárže hleděla, spatřila malou loužičku a uronila slzičku. Spatřila malou loužičku a uronila slzičku. A bobřice, ty máš krásnou tvář, já slyšel, že bobra znáš. Ten bobr tě dnes zachrání a tvou nádrž zas naplní. Ten bobr tě dnes zachrání a tvou nádrž zas naplní. A zavolej bobra milého, usmívejmej se na něho. Bobr má figla jak svině, on doveze tě k benzíně. Bobr má figla jak svině, on doveze tě k benzíně. A když se z benzíny vrátili, na zimu fichtla uspali. Zalezli si do pelechu a dělali tam neplechu. Zalezli si do pelechu a dělali tam neplecho. Tělo fichtlovo, tělo fichtlovo, tělo fichtlovo. To je svěcený pivo. Kátoucí na rynku motorky se pěkně řadí. A v Katovicích, kátoucích na rynku motorky se pěkně řadí.
a na vodu se vypravili všichni tyto kamarádi. A na vodu se vypravili všichni tyto kamarádi. A motorkáři, který jste jako já, netruchlete doopravdy. A motorkáři, který jste jako já, netruchlete doopravdy. Zaparkujte, zazimujte a pak večer si nakárujte. Zaparkujte, zazimujte a pak večer se nakárujte. Zdálo se mi ze čtvrtka na pátek, že byl benzín za korunu. Zdálo se mi ze čtvrtka na pátek, že byl benzín za korunu. Probudím se, vyděsím se, radši dáme si radši ruku. A probudím se, vyděsím se, radši dáme si deci rumu. A deci rumu, a patnáct pět k tomu, a patnáct pěkně k tomu. Deci rumu, a patnáct pět k tomu, a patnáct pěkně k tomu. A zapijeme pionýra ráno, počtěk budem domů. Zapijeme pionýra ráno, počtěk budem domů. Haleluja! Haleluja! Tělo Fistlovo! Tělo Fistlovo! Haleluja! Děkujeme a hlavně za vaši věrnost, že s náma jezdíte až sem a těšíme se, že se za půl roku, za půl roku, večer se uvidíme v kulturáku. A pak za půl roku znova. Díky. Tak kamarádičko je moje milý. Je to Zakopaný. Zakopání Pinska 2024. Právě proběhlo, nic tam nevidím, ale tak snad dobrý. A my se budeme těšit na vykopání na jaře. O to bude taky peckovní. Ceckovní, úplně celý to bude. Takže jo, mějte se fanfárově, zachovejte mi přízeň a u dalších videí na viděnou a naslyšenou. Páček!